Tak. Nech se je tam, ty vole. Tyhle lidi do Prahy absolutně nepatří. Jak je to vypadá? Davaj! Davaj! Tak počinu. Takhle se cvičit fakt nemá. Budou se pokládat. Pojď. To je prostě, co se tady děje, ty vole. Grznár klepe v padeře, ku podivu na dveře. Pojď, je to hučký, ty vole. Že mi ty vole prohodíš troupem ty činky. Pojď. Vlastně nemohli. Tak zdá. Kde standa, vole? Standa, no to nevím, ty vole. Nyní se psal, podle mě ještě přijde. Takže, jak vidíte, jsme v padeře, teď jsem měl natočit vstup, ale nechce se mi, takže se pojďte koukat. Úplně svítěj oči, ty jo. Já jsem kurně sfetovanej, jo. Standard. To si to nedáváš jenom takhle málo? Já se musím rozcvičit. Jsi polistit radši? Od tebe radši ne. Ty. Myslím, jak je mohlo něco stát. To je na čelo. Každý jak cvičí bílý. Jako lidi. Tak zkusíme. Chytrý kucí, ty vole. Chytrý kucí, kde je vychovávám, ty vole. Každopádně... Dneska tady není stand-up, že až teď mi volal kluce tréninku, že je v Brně, že mi zapomněl zavolat. A... Jinak všechno podle plánu. Takhle to nemá vypadat, jo? Takhle se cvičit fakt nemá. Je to debil. Takhle teda taky ne. Já se tady někdy přijdu jako vole Jiříkovo vidění, vole. Prostě se všichni úplně vychce z prdele, prostě, co se tady děje, ty vole. Ty si tam dej normálně váhu a cvič... Ty se... Jenom až no, zkrátka. Dej si tam normální váhu na těžký biceps, vole. To je dneska poslední trénink. Dneska z tebe budu vážit záchranko. Největší prdek byly vagabundy v natáčení. Tak je to vždycky, jako kdyby to bylo jeho natáčení, rozumíš? Jo, je to o něm, vole, a to. A já vždycky jsem rád, že si trošičku odpočinu. Že on prostě, jak bude zapneš kameru, tak on jak je svý, vole, tak úplně začne, vole, začne prostě vyvádět jak šílenec. No, to je přesně to, o čem mluvím.
Jo, a začne úplně přepínat a začne dělat hovna, vole. To je, vole, prostě s***, vole. Jo, vole, že furt jsme u toho, že jsme dá hovna, že jo. A furt s tím háže, vole. Jo. Kámo, hážeš s 30 kilou činkou, kurdo píčej. Nevím, jak ti to vám musí zvědět. Když mě říkej, já mám svůj svět. Hážeš s 30 kilou činkou, do b***ku. Dělej to. Kámo, 30 kilo. Ale... S tím se vypěv nosu, s tím se nehází, vole. Tak vůbec nevíte, co máte dělat. Ale s činkama se hází s 50kama a vejš. S malejma ne, prostě, to je ostuda. Jenže o mě veme sem, kde jsou maximálně do 30, tak s čím tady mám házet, tady nejsou 50ky. No, já teď mám tu nejtěžší, co tady je. Zvednu 50ku. Zvednu jí. Úplně o... Ne, takhle mu zvednu. Ne, zvednu jí normálně na ten triceps, zvednu a na sérii. No, tak pevnu. Vůbec mě to nezajímá. Uvidíte o žádnou sílu. A co tě zničí? Co ty děláš? Cítíš to, kámo? Cítíš to? Je to tady. Slyšíš to? Slyšíš to? Takhle zní úspěch. Tak proč ne, jako? Já mu to přeju. Vyjdete styčí. A... Slyšeli jste, jdete styčí, bo? To je... Já jsem řekl s párátkem a řekl styčí. Velký p***o. On nikoho nezajímá. Já ho, že zajímá. Ne, no, všechny zajímá to, jak máš velký bicák. No, to nevím, kde žiješ, kámo. Bicák a zadek je zákon. U nás v Plzně je to jinak. Já mám malý bicep, jsem malý p***a a zajímá každýho. A teď mluv jde. Pojď. Pak jako to dost. Dáme to do p***. Jsi vlastně stejně jako silničář, ty. Taky kilo, jo? A to má okolo 20 kilo víc. Takovýhle nesmyslný pumpičky, já jste jenom kečeři. Jste kam mluvil o mě? Co? Jste kam mluvil o mě? Ne, o silničářovi. Jak říkal Martin, budu určitě mít velký p***, ale více nikoho nezajímá. Mně se bohužel nepodařilo ani jedno. Záleží, co vyndáš. Záleží, co na stole. Ty p***. Nahoru až. Víc nahoru. To je ono. Tak jo. A v klidu pěkně. To je ono. Super, pojď. To je ono. Čekáme na povely. Martin je vlastně jediný člověk, ze kterého nemusím dělat debil. Víte proč? Že ono se sebe udělá sám vždycky, spolehlivě. Víš proč? Protože kdykoliv mám eso v rukávu a kdykoliv překvapím, když chci. Když budu od teďka dělat intelektuál a od začátku, pak nemám čím překvapit. Je to tak? Tupej b***. Pak se odmala. Dneska to jde, jdeme ruce, tady se synem, jdeme to tvrdě a nekompromisně, co nám nezbývá. Dolů teď víc. Jdu to na triceps, ne? Asi. Hele, vy p***ti, máte ty bradla? Třikrát. Jo. Úzký bench, klasický. Francouz na zemi. A tamhle na té rovné lavici, malý, krátký, jednu ručku. Bumba. Normálně jak jsem schodil, tak jsem stáhnul pas jako krát. Díču. Sorry. Moje pasík. Jo, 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 že? Takhle byl čas, Marko. Ale to sám. Normálně opravdu to břicho nemá nic společného s růstákem, ale s objemem svou prostě. Uvidíš, Čumek stojí, aby to uděl, aby že to neudrží břichem. Čumek stojí, jen skrčel. Jak to balancuje, no. Čumek, jo. Čau, jestli pan Měřího tě necvičil břicho. Ale vás, m***, nebo se nechávám vrátit, že bych nevodal. Ne, není, m***.
to není nic, ty vole, co děláš, ty vole. Špatný střed těla. Mě překvapil negativně. Jej, zkus to ještě ne, cí to. Já, teď to je úplně, ale jako lehký. Můžu si tě natočit pro klienty, ty vole, prosím. Vzáme jenom na Instagram a to bude jenom nadpis, vole, přesně takhle se to nemá dělat. Ale proto je taky ten blbý, vole, já hovala dřepa na mrtvolu. Kutí, vole, za tetování. Tak jak jsou kulturistický poze, ne ty dětský. Na 17 masakr. Na 17 masakr. A to je přesně ono. To je ten rozdíl mezi tím, když mě bylo 17 a tady mladým je 17. Když nám bylo 17, tak jsme nic nevěděli, na čem jsme museli přijít sami. Vy, mladí, dneska máte milion informací od nás, zkušených, a všude prostě máte, vy přesně víte, co máte dělat, a stejně to neděláte. Proč? Protože jste vy, mladí, a plivou na hru vašich rodičů. Kámo, bylo to, bývávalo to lepší, no. Ne. To děláš 30, nebo co děláš teď? Takže zhodnotíme tady formu syna. No. Takže jelikož je mu 17 let, tak si myslím prostě, že není to až tak hrozný. A myslím si, že jsou tam hodně velké rezervy, hodně velké mezery a má na čem dělat prostě. Takhle by to nešlo. Jo. Nic. Přátelé, poznáváte ho. Dobrý den. Jsem to já, Petr Čech. Je to tak, chytal jsem v Anglii. Petr Čech, co má plnej měch. Chytal v Anglii, syfilis a povedlo se mu to. A teď to roznáším tady v Pradeře. Přesně, já už mám taky vodněj samozřejmě. Jak jinak. Od kojního. To tady máš široko daleko, kde kdo? No tak ty od nás. To už je normálně. Chtěl jsem se tě zeptat na zásadní věc. Ano? Neberu jste. Ne, já si fuj. To je v pohodě, povídej. Ne, hlavně by mě zajímalo, jaký na to máš názor. No ne, jako globálně, víš, jako. Asi v pohodě, všeho z míru je dobrý. Když tam míra není, jak přijde Petr. Jakoby, jsi v pohodě prostě. Přesně, víte, co je na to dobrý, že tady se člověk nikdy nesklobe, ty prostě. Jo. Jenom sám sebe. Hrdost. Sama sebe a rodiče. Jo, hrdost. Přesně. A svojí hrdost, tu zklamu vždycky. Ale dobrý. Zklamal jsem sebe, svoji starou, rodiče. Prostě, jako můj život je jedno velký zklamání. Ale mě řešit důležitý. Na tom stavím svůj život v podstatě. Mimochodem, příští event na Kleši bude mít hlavní zápas. Jo. S Jakubem Angelem jdeme box. Tak. Já si teda uzdravím nohu a půjdu jednou rukou a myslím si, že to bude v pohodě. Já přesně tak. A taky může jít judo, ty vole. Bez kimona. Můžu jít judo bez kimona, ty vole. Jako klidně ve světech. V těch závodních. Přesně ve závodních hlavkách. Tak. Já jsem se chtěl jak zeptat tam bez kimona. To nějak vypadlo, to nevadí. Nicméně, co bys si chtěl říct? To já nemůžu, já mám tady nakovávač svůj, bohužel, mrda může být dobrá samozřejmě, ale tady dostávám zaplaceno, je to hodně lepší. Spre. Takže, to byl asi Hodan. Asi Hodan. Asi tak. Děkuji. To tam prostě musel být. No. A teď to přijde.